poolside. Takže čus lidi, máme na Skorpice, dneska si vás připravil hru War of Tanks. Omlouvám se, že už mě vidíte, už BTV, ukázal bych vám garáž a řekl bych, co se bude dít v tomto díle, ale prostě toto video už natáčím po třetí, poprvé mi do toho někdo zavolal, po druhé mi se to strašně sekalo a ani se to nerozjelo, po třetí mi spadla hra, když jsem zapl nahrávání. Takže to máte tři důvody, už to tady natáčím. Počkej, jo, po čtvrté. Teď doufám, že už to bude dobře. Hrajeme proti šestkám. A teď, co jsem říkal na začátku vždycky. Tak. No, tak už půjdeme do té garáže. Tak. To bylo rychle. Takže tady prostě bych začal, já vám jenom řeknu, jak jsem to měl naplánované na začátku. Takže tady vlastně toho Hetzera a že za chvilku budu mít Stugu. Prostě... A že není žádný nový event, že tady je furt to osvobození, to jsem říkal na začátku. A že už mi chybí trošku Stuga v úvozovkách, jestli je někdo vlastně znalec tanku, tak ať mi řekne, jak se tady toto správně, ale jako je, že je tam Stug, že já jsem si dosadil Stuga. Tak. A pak, že už tady mám jednu pětku, že to vyvinulo tady z toho, to jsem říkal. Tak a pak, že dneska na to vyděláme. To bylo tak cipencí parům, co jsem řekl. A teď se dostanu k tomu, co jsem hlavně chtěl v tomto videu sdělit. Jupí, až se mi to znovu spadne, seru na to dneska. Prostě seru na to, hodím ten komp z okna a bude. Protože Camtasia jako program je dost náročná, zabírá hned 90% disku, když vlastně ji máte v provozu, takže to je dost jako... Takže co se dá se dělat, no? A teď ale bych se chtěl dostat o čem vlastně budu chtít tady kecat v tom videu, když normálně budeme hrát, abyste to měli do toho nějaké to. Tak hlavně, co tady bych chtěl sdělit, že víte, že vždycky vodko, když natáčím nějaké takové ty, že to má strašně moc zhlédnutí. Třeba 30 zhlédnutí, to je fakt dost jako na můj kanál. A třeba Tera, dost luxusní hra, ale nemá tolik pozornosti. 8 zhlédnutí, boss, jak jsem napsal, bossy, měl jenom 4, tady toto je fakt málo, teda dost úžasná hra, jo, zapomněl jsem zvědět, jdeme proti 4kám, dost úžasná hra, prostě stojí vaši pozornost, mohli bychom začít prostě příběh, úplně od začátku, co jste viděli, jenom jsem tam trošku pokročil, pak jsem si založil samozřejmě Gunnera, to jste viděli taky v tom bossíkovi, v tom videjku, a prostě kdyby to mělo taky takový ohlas, prostě dalo by se na to dát táčet série. Prostě mohli bychom expir až do nějakého levelu 50, úvozovky třeba, kdyby byl o to zájem, třeba bych si mohl s kámošem a tak. Prostě myslím, že by to bylo dost zajímavé, ale musí mi prostě o tom ohlas. Samozřejmě vám dám dolů do popisku videa na ty obě dvě videa, abyste tam svým očkem hodili, jestli máte třeba, není to nějak moc dlouhé, ta první teda je delší, ale ten bossík ne, tak tam hoďte, ten bossík je jenom asi nějak 6 minutek, ani ne. Vím, že váš čas je drahocený, tak se snažím dělat většinou kratší videa, a někdy prostě ta teda, tam mě to bavilo a prostě jsem ani nedával, čas mi ubíhal tak rychle, že prostě jsem to ani nevnímal. Tak, to by bylo první. Co jsem chtěl mluvit ohledně Tery. Jako, je to fakt... Dobrá hra, to už jsem se zmiňoval, takže kdybyste se tam podíval, byl bych rád, může se na to nasledat ta prima série, opakuji jako, ale musí být toto fakt zájem, jinak to nemá cenu dělat pro 8 lidí, když to o to není zájem. Tak, ale teď už tady zpátky k vodku, za 195, tak tady zničíme bastardy. Toto byly ty úvodní keci prostě, co bych chtěl a tak, a zasadil jsem do toho vodko, protože vždycky to mělo velké zhlédnutí. Tak. Teď už budeme jenom čistě hrát, pokud mě ještě něco nenapadne, co jsem vám chtěl sdělit. To by mě zajímalo. Stop. Jo, to seš ty, já jsem slyšel pozřít stěny. Zajímá, co ho tady sundalo. Doufám, že ho... Oka, doufám, že ho nebudu následovat. Ty bastard. Vidím na nádrž, pohoda, pohoda, vidím, vidím, vidím. Ne, zajištěj za kopec, zlý. Zlý chlapec.
A já jsem viděl, že ho tady něco sundalo. Tak, co pak to máme? Jo, hecra. Ahoj, kamarád. Zbyl mu jenom... Sundej ho, hecra, hej, sundej ho. Ať mi tě nevyžere, krásně. Já jsem si tě nademageoval, já tě taky zničím. Tak. On se obal toho hecra. Hecra je silnej tank, no. Oj, toto je docela silný tank. Ale já ho propálím za 300 a z gebel. Pohoda, takže zatím se nám to daří. Předtím se mi vůbec nedařilo, když jsem to natáčel. Myslím, že teď se by se to nemělo pokazit zase, že by mi spadla hra, to už ne, já jsem se díval, vypínal jsem všechno, co by mohlo zabírat a tak. Potvrzuji, tak pojedu s tebou. Tak jo. S Matildou rád pojedu, ta je docela silná, takže mě ubránila by. Kdyby došlo na nějaký střet s něčím silnějším. A teď ty spíš za mnou, kamoš. Tak jo. Máme ještě šanci, ale... Jestli se budeme držet při spolu, tak to dáme, oni už obsazují naši základnu. To je naprč, že všichni naši kolegové z Gebly. Jsme taková silná trojice, že my bychom se mohli udržet. Ale problém je o naší rychlosti. Hej, ten náš hecer to tam musí dát. Vkládám do něj naději. Žije furt. Žije furt, žije. Mohl by ho zabít, když jsme oba dva ztratili z dosahu. Ne, jsme jenom tři, škoda. Oni to nepuší, oni na zone najít, že dostanou víc bodů, no. No, tak to budou pušovat. Artina, že by... Jo, jsou tu dvě Artiny. Tak, lov Artin. Jo, budeme to zabírat. Tak mě by zajímalo, kam se schovaly ty Artiny. No, tam je jedno. No, prohráli. Nevadí. Snažili jsme se. Tu stugu nedáme dneska. Tak možná, jo, jestli se nám bude dařit, dáme si 2 ze 3 killky, to by bylo tak nějakých 800 hvězdíček, pak ještě třeba jednu bitvu, to už bychom měli 1600. A vyšlo, jestli budeme dost šikovní, ale proti pětkám, nevím, nevím, ale jako proti pětkám se cítím docela bezpečně. I sám jsem takový, jakože prostě pětky mi nedělal nějaký vrásky, šestky a sedmičky to jo. To je premiák, ne? Na to se pak musím podívat, že mi se zdá, že toto je premiák. Je to od Spojených států. Tak to nevím. Myslím si, že to je médium. To bylo u Anglie, tak já jsem si myslel, že jako takový tam není. Že to je premiák, ale možná takový mají Spojené státy. Na to se podívám, to mě zajímá. Jestli toto je premiák, jak skončí bitva. Tak jo, KV1S. Za mnou.
Tak jo, valíme. To byl jump. Tak jo. Ne. Jejda! A já jsem zrovna otočený zády. To bylo takový kropenatí, dobrý, on jsou jako té KV1. KV1S, ale jako KV1. Hi guys! KV1 nepropálí já, jo? A nepropálí mě. To je dobrý tank, no. Nelez mi tam. No, těžký zásek za 84, bral bych, kdybych si to řekl předtím. Ten kapitán mě někdy tak sere. O velitel, šéf, nebo co to je. Jau. To bude pole. Za 41, už se bojím, už se bojím, už se bojím. Mě nepropálil zase. A mi střelil do věže, že? No, to nebylo. To byla artina, ale dobré. Netlač mě. Stůj. Děkuji. Toto já tak nesnáším, já tu stojím, blbe. Tak nesnáším, inteligentní hráče. To bylo těsné. No, to bylo těsné. Až moc. A teď ho vyžere, seďte se. Ne, já ho vyžeru. No tak ne, jsme oba dva levy. Dobře, já jsem levej. Káve jedna. Kde se nebojím s tímto hlasem. Dobře, teď se bojím, něco ho sundalo. Dost nepěkným způsobem. No, nevím, jestli tady chci umřít, mě se moc jako nechce. Já spíš pojedu tak trošku, no, tady, ať se méně spotřebujem. A budu jim to tam kropit, jestli oni neví. Hádám, že ne, Churchill. Jo, jen propálím. Jedna šla přímo skrz. Doufám, že šla. Pak Churchille, už se bojíme, už se bojíme. Měl spíš zlozený pás, Já jsem čarovný, ve mně je strom. Funkce jedním prstem, ne. Ach jo. Já ho hitl. Za něco. Není přes ten strom. Kurde, blbej strom, kdo tady sadil strom? Hoj. Aha. No teď se musíš ničeho bát, já tu nejsem. Pojeď, krásně, krásně. Problém, i kdyby jel, já ho nevidím. Jsme jenom dva náboje ty průbojny. Co mě zabilo? Už nemůžeme zůstat. Ptám se, co mě zabilo. Tak něco rozhodně ano. Tak to jsme měli. Ano, dvě bitvičky, dáme ještě jednu a to bude fakt poslední. Tak. Tenhle na stugu uvozovky. Je našetříme dneska, nevadí. Nebo to byly...
To už toto byly 3 bitvy. Moment, zkontroluju si hned. Tak máme to krásných 15 minut, tak to myslím, že stačí. Prostě 15 minut, není to málo, není to moc, je to málo. Prostě na ustačení, nebo udržení vaší pozornosti je to ideální, než bych měl 35-minutové videa. Je to moc dlouho, já mám práci, než to se stříhám, než to vyrendruju a než to uploadnu. Myslím, že 15 minutek je ideální, jestli se ti video líbilo, dej like, jestli se dodíval až sem, což dobrý, když tak se podívej na tu teru, jak jsem říkal, bude to dole v popisku. Takže čus, lidi, jmenuji se Skorpi.cz a těším se s vámi u dalšího videa.